Zdravím všechny, co mají rádi všelijaké technické věcičky. Oni mají občas i nějaké praktické využití, jak v budoucnu uvidíte. Mluvil jsem o tom, že bych rád spojil syntezátor, Kinect a sebe. Tak, tady máte první ochutnávku. Tohle je program, který umí ten Kinect použít a zobrazit to, co ten Kinect vidí. Tady máte vlastně datovou strukturu toho, jak vypadám, a je tady vidět vlastně i moje kostra. Ten přístroj vlastně sleduje tu masu mého těla a podle toho určuje, kde v podstatě mám klouby, a myslím, že se celkem dost trefuje. Sleduje to i ruce. Vidíte, že tady jsou, blikají tam prsty. Tři prsty to sleduje. Prostřední, palec a malíček. Když všechny sevřu, to zčervená. Když dám dohromady malíček a palec, tak to zfialový. Jak vidíte, tak snímá mě to krásně. Když kamera vidí dostatečně daleko, tak už je vidět i celá kostra. Jo. Takže opravdu umí to krásné věci. Tady nahoře svítí infrasvětlo. Normálně ho vidět nemůžete lidským okem, ale kamery ho vidí. A svítí tam vlastně pro každou souřadnici jedna, XYZ. Vysílá to infrasvětlo, to na mě dělá body a ta kamera ví přesně, kde ty body jsou, takže dokáže určit hloubku. Takže opravdu vidí 3D. A tohleto se propojí s tímto. A bude z toho snad dobrá zábava, no, uvidíme. Záleží, kam ty data napojím, no. Je to teda mnohem snadnější než dřívější projekt, když jsem chtěl dělat něco ve 3D. Tohle bude snad snažší, no. To už mi držte palce, aspoň se zabavím, než mi přijde tlaková láhev. Já se nerad nudím.